Čau lidi, v tomto videu si ukážeme základní funkce digitálního multimetru. Ukážeme si, jak je správně používat, jak správně zapojit digitální multimetr a jak postupovat při měření, aby jsme nezničili ani multimetr, ani měřený obvod. Na začátek bych rád představil příslušenství k multimetrům. Asi každý multimetr si koupíte s takovýmito sondama. Tady tak to jsou dvě, většinou je červená a černá. A tyto konkrétní mají ještě takové čepičky, že tady můžu takto udělat čepičku a tím pádem mám tu aktivní část sondy delší a dostanu se i do míst, kde bych se s tou čepičkou nedostal. Nicméně čepičku je to samozřejmě lépe izolované. A na druhém konci kabelu jsou takovéto banánky, které jsou izolované a ty se tady zapojí takto do zdířek multimetru. To si potom ukážeme jak později. Nicméně multimetr bývá většinou kompatibilní i s obyčejnými banánky. To znamená, takovéto banánky tam klidně můžete zapojit a můžete s nimi taky měřit. Konkrétně k tomuto typu multimetru ještě byla taková kostička. Ta je určená k měření transistorů, o tom si budeme povídat později, a také se do ní dá zapojit teploměr. Takže já tady jak to zapojím kostičku a dále mám teploměrnou sondu, která je zde. A ta se dá zapojit takto do kostičky a tím pádem se dá měřit i teplota. Takže to je tady základní příslušenství k multimetrům a jdem si probrat jednotlivé funkce. Většině lidí, kteří se učí používat digitální multimetry, dělá největší problém rozpoznat, které dva otvory z těchto čtyřech použít. Na většině multimetrů bývají pouze tři, tady bývají čtyři, tady takto mám druhý multimetr, na kterém jsou pouze tři. A to si jdeme ukázat teďka. Tady tento multimetr už je chytrý, ten už když ho zapnu, tak tady se to rozsvítí Connect Test Leads a tady máme takto vyznačeno, které dvě mám použít. Když tady přepnu nějaký jiný rozsah, tak se to změní. Takže teďka tady mám, že mám použít tyto dvě a tady napovídá multimetr, které se dvou použít. Tady si musíme uvědomit trošku, jak multimetr funguje a musíme si uvědomit, jak funguje ampermetr a voltmetr. Víme, že ampermetr zapojujeme sériově s obvodem a tady musí mít téměř nulový odpor, ideálně ampermetr by měl nulový odpor a naopak voltmetr zapojujeme přímo do zdroje, takže ten musí mít naopak nekonečný odpor. Takže tady toto se těm hodnotám blíží, tady toto nemá nulový odpor ani nekonečný odpor. Nicméně je důležité si uvědomit, že některé z těchto zdířek jsou tedy spojené bočníkem, který má velmi malý odpor, což je ampermetr, a některé jsou spojené bočníkem, který má velký odpor, což je voltmetr. A takže například, když tady si sice zapneme rozsah napětí, nicméně budeme tady mít připojený ampermetr a zapojím to zásuvky, jak to dopadne špatně a skončí to explozí. Protože právě tam bude velmi malý odpor a tím pádem dojde ke zkratu zásuvky. To už se mi jednou stalo. A akorát v multimetru explodovala pojistka, vyrazilo to jističe v celém baráku, nicméně multimetr přežila, zásuvka taky. Takže teď si ukážeme, jak poznat, kterou kombinaci otvoru použít. Jak jsem říkal, sondy používáme dvě, mezitímco otvory jsou zde tři a zde čtyři. A tady máme takto mapky. Samozřejmě tady máme otvor COM, který je označený jako uzemnění a tam se obvykle zapojuje černá zdířka nebo černý banánek, tak. A pak ten červený, ten se zapojuje podle toho, co je zde napsané. Takže tady mám napsané 10 A max. Mám tady jakou mapku, jakože když chci měřit 10 A, tak to mám zapojit tady proti tady tomu. Tady mám takto spojené, nakreslené a tady je tady bočník. A dále tady mám pak ty rozsahy, volty, ohmy, miliampéry, stupně Celsia, stupně Fahrenheita. A když tu použít toto, tak mám tady červenou zapojit sem. Tady pak tento multimetr napovídá, takže tady se to nemusí až tak řešit a až tak vysvětlovat. Nicméně tady mám taky mapku, ta už je trošku složitější. A tady mám takto například kategorie 3, kategorie 2. Tady, že mezi tímto se měří tady to napětí. Pak tady mám fused, tady mám zase to HFE, kondenzátor stupně Celsia. A 200 mA mám, že mezi tímto a tímto. Tady mám vždycky to takto spojené a mám tady jako čáru. Takže je to opravdu přehledné, když to člověk naučí. Tady pak mám 20 A zase, takže oproti komu zase 20 A podle mapky. Tak opravdu to není tak složitý, jak se to zdá. Tak my budeme dál pracovat tady s tímto multimetrem a postupně si ukážeme jeho funkce, jak je správně používat. Takže začneme od stupňů Celsia, protože je to tak přibližně nahoře, tak abych to mohl celé postupně protočit, to 360 stupňů, to kolečko, a všechno si ukázat. Tak tady zapneme multimetr a jestli teda overrange, protože mám zapojenou teploměrnou sondu, takže já si tady musím zapojit redukci, musím tady použít tuto kostičku, tak tu zapojím tak, abych měl písmena tak, jak mají být, to znamená, abych je četl normálně, abych to neměl hlavou dolů. A teď sem zapojím teploměrnou sondu. Tu zapojím tak, aby bylo plus a minus, tady je důležitá polarita, protože v opačném případě by se teplota odečítala, když bych to zahříval. A teď tady máme teplotu, ono to ztrácí kontakt, takže proto je tady teďka overrange, a když to podržím, tak tady mám teďka 24 stupňů, což je teplota v místnosti. A když začnu sondu rukou zahřívat, tak teplota začne růst. Teď tady je takto 31, což je teplota povrchu mé kůže přibližně, 32 stupňů. A já se tady teďka natáhnu pro zapíka a zkusím to zahřát zapíkem. A vidíme, že teplota velmi rychle roste, že už je tady teďka přibližně 369 stupňů. Já to schválně mám daleko od toho, abych tady neopálil tu bužírku. Nicméně je to až do 1000 stupňů ten teploměr, takže by mu to nemělo vadit. Nicméně, jak říkám, nechci si opálit bužírku. Tak tady takto a teplota opět klesá, má to malou kapacitu, takže to klesne rychle. Takže tady asi není potřeba vysvětlovat, jak měřit teplotu, prostě toto dáme tam, kde chceme měřit a tady se nám na displeji zobrazí teplota. A my jdeme dál, tady si odpojíme teploměr, kostičku tady můžeme nechat a přepneme na HFE, což je měření zesilovacího činitele transistoru.
Teď tady samozřejmě transistor zapojený není, takže silovací činitel je nula. A tím můžeme otestovat, jestli bipolární transistor funkční. Takže já tady vezmu takto bipolární transistor typu NPN, je to BC547. A mám tady takto na postičce napsané, jak se tam mají zapojit vývody. Já vím, že to NPN, takže tady mám NPN a tady mám pak kolektor báze emitor. Tento transistor to má taky tak, to znamená, když placetou stranu k sobě, tak tady mám kolektor báze emitor, takže já si ji zde zapojím a normálně zasunu takto rozdířek. Tak a zesilovací činitel je stále nula, takže já vím, že tento transistor nefunguje a můžu ho vyhodit. A místo toho zkusím tento, to je stejný typ, to je taky BC547, akorát, že ten by měl být funkční. Tak já ji zde tady zapojím a tady už můžeme vidět, že se něco děje. Tady je ten zesilovací činitel okolo 219, což je v pořádku, což je hodnota, která by odpovídala transistoru BC547. Další, co tady máme, což je asi tento úsek, tak je měření napětí. Máme zde takto střídavé napětí, jednotlivé rozsahy a pak zde máme stejnosměrné napětí. Takže já se teďka nějak obecně vysvětlím měření napětí, což je pro střídavé stejnosměrné stejné, akorát tady musíme rozhodnout, jestli měříme stejnosměrné nebo střídavé a podle toho tady vybereme rozsah. Takže tady mám takto dvě krokosvorky, což představuje neznámý zdroj. Já vím, že není střídavé napětí, ale nevím kolik voltů. A takže tady začínám na největším rozsahu, protože nevím opravdu, kolik tam je. A z toho důvodu si tady vezmu největší rozsah, protože kdybych tam dal 2 V a bylo tam třeba 50 V, tak bych mohl zničit bočník v multimetru. A takže tady dám maximum. Budu počítat s tím, že je tam méně než to maximum. A připojím tady sondy. Tak jak mě multimetr napovídá, jsem červenou a černou do komu. A teďka si dávám pozor, abych se nedotkl živých částí, to znamená, abych se nedotkl kovů, abych se nedotkl krokosvorek. A připojím zde takto sondy. Vidíme, že napětí je 232 V. Ach, to je větší než 200 V, takže já už nebudu přepínat rozsah. Jinak to přepínání rozsahu k tomu, abychom získali větší přesnost, protože teďka je na celé volty, protože já mám 3 místní displej. A když bych teď chtěl přepnout na 200 V, tak už tady budu mít jedno desetinné místo. Potom, když by to bylo ještě méně než 200 V, respektive méně než 20 V, tak to přepnu na 20 V, tím získám 2 desetinné místa a na 2 V už pak samozřejmě získám 3 desetinná místa. Takže z toho důvodu se tady přepíná, začíná se s nejmenší přesností, s největším rozsahem a pak se ty rozsahy přepínají od největšího po nejmenší, tak to. Ještě bych rád zmínil, že pokud máme nějakou přibližnou představu napětí, tak samozřejmě nemusíme jít od maximální rozsahu, takže když já tady mám takto 12V olověný akumulátor a zajímá mě, jestli má třeba 10V nebo 15V, jakože vím, že to chci měřit v rozsahu do 20V, že vím, že za žádnou cenu nebude mít víc než 20V, tak už to samozřejmě rovnou na ten 20V rozsah, nebudu to dělat 1220 a tak, ale dám to rovnou na těch 20, protože vím, že někde v tom rozsahu bude mít to napětí. Teďka v tuto chvíli už můžu změřit a vím, že má 13,09 V. Takže takto si to můžu zkrátit, nemusím přímo vždycky od té maximální hodnoty, nicméně, když opravdu neznám to napětí, tak je to lepší. Vidíte, že tady už jsem to měl v přesnosti na 2 desetinná místa. Tak po odpojení sond můžeme jít měřit dál. Tady teďka se dostáváme k měření proudu, takže tady mám opět ampéry střídavé, ampéry stejnosměrné. A tady se teďka bude měnit zapojení zdířek, protože tady používám bočník, který je pro prout a který má právě menší odpor, takže na základě toho už tady budou jinak zapínat zdířky. Teďka se ukázala funkce auto-off, kdy se multimetr sám vypnul po nějakém čase, takže já teďka musím vypnout a zapnout, abych si zase probral k životu. Mám tady rozsahy na stejnosměrném střídavém proudu 20A, 200mA a 2mA. Takže když nevím, jaký proud tam bude, tak samozřejmě začínám od maxima a potom postupně klesám k nižšímu, takže když na 20A se mi tam nic neukáže, nebo se ukáže nějaké malé číslo, které je po 200mA, tak dám 200mA. Když se tam ukáže nějaká jednička někde na posledním desetinném místě, jak to může na ty 2 mA a tím tedy změřím co možná nejpřesněji ten proud. Tady je důležité si uvědomit, že napětí je vlastnost zdroje, takže to měříme přímo na zdroji, mezitímco proud není vlastnost zdroje, ale to je vlastnost celého obvodu. Když si koupíte baterku, tak na ní máte napsané napětí, které dává, nicméně nemáte napsaný proud. Maximální výrobce někdy specifikuje zkratový proud, což je největší maximální proud, který to dá, když baterku zkratujete. Ale to měřit nebudeme, protože je na rozsah tohoto multimetru. Proto se ampermetr nezapojuje přímo na baterku, ale musí zapojit do obvodu. Takže si jenom sestavit nějaký obvod, já zde mám takto topné těleso, které má 3 paralelní spirály a zapojíme si ho nejdřív na akumulátor. Tak a v tuto chvíli zde prochází proud a těleso topí. Když tady nad něj dám ruku, tak cítím, že topí a my si můžeme změřit, jaký proud odebírá. Takže já použiju trošku jiné kabely, já použiju takto redukci banane krokosvorka, protože se dá lépe zapojit do obvodu. A teď tady přepnu tady na rozsah stejnosměrného proudu, protože vím, že tam teče stejnosměrný proud. A nevím, jaký přesně, jak tam dám 20A maximum, zpočátku 20A stejnosměrných. A vidíme, co mě napovídá multimetr, že mám použít tuto a tuto zdířku. Takže já tady dám černý do kom, do mínusu, a to tady půjde na mínus zdroje. Takže tady musím obvod už rozpojit, tak a na mínus zdroje připojím ampermetr. Pak další banánek zapojím do další zdířky, kterou mě multimetr napovídá. A teď spojím obvod tím, že tady takto odstraním kabel
a spojím vod. V tu chvíli mám sériově zapojený ampermetr s akumulátorem a stopným tělesem. A ampermetr měří proud, který prochází tímto vodičem nebo který prochází celým obvodem. Takže vidíme, že proud je přibližně 6,38 A, což je víc než 200 mA, a proto už nemůžeme jít na nižší rozsahy a měřit to přesněji. Takže tady máme tady přesnost na 0,2 místa. U střídavého proudu opět volíme stejný postup. Další funkcí, kterou si ukážeme, bude měření frekvence. Vidím, že multimetr už něco ukazuje. To je vlastně rušení, které se chytá na tyto sondy, protože má velmi vysokou vstupní impedanci v tomto režimu. A teď si tady připojíme sondy na výstup transformátoru a mělo by se zobrazit 50 Hz. Tak a po ustálení vidíme 0,046 kHz. Asi to není úplně přesné v tomto režimu, nicméně opravdu zásuvce je 50 Hz, řídí se podle toho hodiny některý, takže opravdu to nemůže být jinak, takže v tomto režimu multimetr neměří přesně, jsem tady zjistil. Při opravách asi nejpoužívanější a asi mojí nejoblíbenější funkcí je takzvaný test diode continuity. Ten funguje naprosto jednoduše, to je takzvaný pípak a ten funguje tak, že když spojíme sondy multimetru, tak se ozve takto zvuk. Ten hraniční odpor, při kterém multimetr ještě píská, je u každého multimetru trošku jiný. Tady je to konkrétně 70 ohmů, takže když tady připojím odpor menší než 70 ohmů, tak multimetr začne pískat. Nicméně neumí jenom pískat, ale umí také měřit diody. A takže když si takto vezmu diodu, tak tady v propustném směru by na ní měl změřit úbytek napětí. Tady jak to změří 0,571 V, což je tady úbytek v propustném směru. A v závěrném směru by naopak neměl změřit nic. V závěrném směru by měl být stále overrange, protože je to nad rozsah měření. Kromě toho, že tím můžeme hledat nějaké trasy na plošných spojích, tak tím můžeme také zjistit proražené MOSFETy. Tady mám například takto proražený MOSFET. A když tady takto připojím minus na drain a plus na source, tak slyšíme pískání. Je tady nulový odpor. A je tady tedy nulový odpor mezi drain source a ještě mezi gate drain je taky nulový odpor. Takže tady vím, že tento MOSFET nefunguje. Takže to je tady asi nejpoužívanější funkce. Tu používám opravdu rád a opravdu ušetří hodně času. Ještě je dobré, že se na ten displej musíte dívat, že prostě to máte někde položené, ten multimetr, zkoušíte různě sondama a když je spojíte nahoru, tak to začne pískat. A my jdeme dál. Další funkcí, kterou tento multimetr má, je měření stejnosměrného odporu. Takže tady mám takto rozsahy 20 megaohmů, 2 megaohmy, 20 kiloohmů, 2 kiloohmy a 200 ohmů. Takže začnu od největšího. A připojím nějaký odpor, který si najdu. Tady třeba tento, jenom tady, když měříte velké odpory, tak je důležité se nedotýkat sond, protože vaše tělo má určitý odpor, takže když se takto dotknu do každé ruky jednu sondu, tak vím, že mám tady přibližně 1 megaohm mezi prsty takto. A jdeme tady změřit rezistor. Tady mám teda rezistor, nedotýkám se sond, to je důležité. A vidíme, že v rozsahu 20 megaohmů tady mám nulovou hodnotu, protože je to menší než ten rozsah. Takže teda jdu do menšího rozsahu, do 2 megaohmů. Znova. Pořád nulová hodnota. Tak tady 20 kiloohmů. Tak tady už vidíme, že to má 0,99 kiloohmů, takže tady odpor má být nejspíš 1 kiloohm. Ještě zkusíme tady 2 kiloohmy rozsah, tady to bude mít ještě přesnější. Tak tady máme tady na 0,3 místa přesnost tohoto odporu, který by měl mít 1 kiloohm. Pak teda 200 ohmů, to už je na menší. Nicméně pokud měříte úplně hodně malé odpory, které mají řadové jednotky ohmů, tak už je lepší, než je měřit takto, si prostě do nich pustit nějaký proud známý, který měříme ampermetrem a voltmetrem měřit úbytek na nich a pak to podle ohma zákona dopočítat, protože to je výrazně přesnější. Tady je samozřejmě nějaký odpor těch sond a to se tam taky projeví, takže lepší je pak to zkoušet takhle podle ohma zákona dopočítat. Poslední funkcí, které bych mluvil, je test kondenzátoru. Tady mám takto rozsahy 100 mikrofaradů, to je samozřejmě elektrolity. Pak tady mám 200 nanofaradů a 2 nanofarady. Takže tady mám takto sondy zapojené podle toho, jak mi multimetr napovídá, to znamená dvě prostřední zdířky, takto. A jdeme si měřit kapacitu tohoto elektrolytického kondenzátoru. Měl by mít 100 mikrofaradů, takže si ho jdem připojit tady takto černá na minus a červená plus. A vidíme, že má 89,8 mikrofaradů přibližně. Takže ten kondenzátor už je na odpis. Jenom bych rád upozornil na to, že u elektrolytických kondenzátorů je potřeba měřit spíše ESR odpor než kapacitu, když jsem zjistil, jestli jsou porouchané. A kapacita nám toho až tolik neřekne. Samozřejmě ta kapacita bude většinou nižší, než výrobce udává. Nicméně ten ESR odpor je klíčová veličina, která rozhodne o tom, jestli se kondenzátor dá dále používat. Takže teď jsme si probrali základní funkce tohoto digitálního multimetru. Je to opravdu základní zařízení s základníma funkcemi. Ještě bych tady rád zmínil to, že některé multimetry mají takzvaný autorange, což znamená, že tady stačí to nastavit napětí. Zvolit si, jestli chce měřit stejnosměrné nebo střídavé. A pak on už se sám tady přepínáme s těma rozsahama, takže už nemusíme řešit tak to, jaké napětí tam máme a postupně snižovat rozsahy, protože multimetr to udělá sám. To je vlastně tady, pak tady mám ohmy, zase diody continuity, kondenzátory, herce. A tady pak mám nějaký tři rozsahy proudu, stupně Celsia. A to je všechno. Nicméně tento multimetr ještě má funkci rel, což je relativní měření, kdy se vlastně při nějaké hodnotě vynuluje.
a pak ukazuje pouze změnu, například plus kladnou nebo zápornou změnu. Další, co umí, tak je přepínání měření frekvence a střídy, takže tady, jak je to duty, tak to je vlastně měření střídy. Tady mám takto, že můžu přepnout, jestli budu měřit frekvenci nebo střídu, když tady mám takto na herce, tak tady můžu změřit i střídu. A jak jsem říkal, to je relativní měření, to je jasný. A dále je tady hold, který já i tady, což vlastně uzamkne tu hodnotu, která je na displeji. A teďka, když se něco změní, tak tam stále zůstane ta stejná hodnota. To je z tohoto videa používání digitálního multimetru všechno. Pokud se vám video líbilo, tak mu prosím dejte like, budu taky rád za odběr, ať je nás tady aspoň 3000. Protože až nás tady bude 3000, jak skončí soutěž tento letpásek a já ho pošlu jednomu náhodně vybranému komentujícímu, který se tady přihlásil do soutěže tím, že poslal komentář pod video. O soutěži je samostatné video, takže zatím se mějte a čau.